Chcete si koupit velký studiový záblesk, ale nechcete šlápnout vedle? Podíváme se na to spolu. Ahoj kolegové, tady Pavel z No Nonsense Photography. V posledních 2 videích jsme se zaměřovali na to, jak vybrat mezi studiovým zábleskem a LED světlem. Dneska se podíváme na to, jak vlastně vybírat záblesk, když už vím, že ledku nechci. Koukneme se na to. Když vybíráte studiový záblesk, tak si myslím, že jsou taková 3 hlavní hlediska, který by člověk měl zvážit, než začne vybírat konkrétní model. Důvod, proč vybírám tyhle 3, je, že by vám mohli ušetřit nebo naopak teda utratit vlastně nejvíc peněz. První hledisko je, jestli chcete, aby ten blesk byl na baterku nebo aby byl do zásuvky. To si myslím, že je vlastně to úplně nejpodstatnější hledisko, protože blesky, které jsou na baterku, jsou průměrně víc jak 2x tak drahý jako blesk stejného výkonu od stejné značky, který je do zásuvky. Nebo když to otočím, když vemu blesk, který je na baterku, tak 60% ceny toho blesku bude ta baterie. Je to, nechci zabíhat do techniky moc, ale je to daný prostě tím, že ten blesk, když blejskne a snaží se nabít co možná nejrychleji, tak vlastně nárazově potřebuje hrozně moc energie a tohle baterkám většinou nechutná a baterky, které tohle zvládnou, tak bývají prostě poměrně dost drahý. Kdežto v zásuvce je prostě elektriky vždycky hodně, takže ten blesk tam žádný problém nemá a může být daleko levnější. Pokud nefotíte venku nějak často nebo nefotíte venku vůbec, tak si myslím, že vůbec nemá smysl kupovat baterkový blesky, prostě protože zbytečně zaplatíte víc než dvojnásobek ceny. Pokud venku fotíte a nemáte nabíjecí stanici nebo nechcete tahat vlastně blesk na klacku, že jo, na trojnožce a do toho ještě do druhé ruky nabíjecí stanici a zapojovat to kabelem, což já to tak dělám, ale já zase nefotím venku moc často, tak tam samozřejmě má smysl koupit si blesk, který je na baterku, ale jinak pokud se spokojíte s tím, že blesk jde do zásuvky nebo fotíte prostě jenom vevnitř, ušetříte opravdu hodně peněz, když si koupíte blesk, který baterku nemá. Druhý hledisko, který já si myslím, že byste měli zvážit, který se týká hlavně teda produktových fotografů, je, jestli potřebuju nebo nepotřebuju barevnou stálost. Pokud fotíte lidi, fotíte je v nějakém prostě přirozeném prostředí, ať už třeba někde v obyváku nebo v nějakých interiérech, nebo někde, kde prostě není takhle bílý pozadí za těma lidma, tak je vám v podstatě jedno, jestli ten blesk blejská úplně přesně nějakou barvou, nebo jestli vám mezi zábleskama trochu barvu změní, tam je to v podstatě jedno, protože to stejně nikdo na té pleti nebo na oblečení nebo na vlasech to nepozná. Pokud jste ale produktový fotograf a opravdu vám jde o to, aby bílá za produktem byla opravdu bílá, abyste mohli barvy skalibrovat a potom prostě jenom fotit a třeba jenom vyměňovat produkt jeden za druhým a blejskat je, když se třeba fotí fletleje v oblečení a podobně, tak si já myslím, že je potřeba, abyste si nekupovali blesky, které disponují vysokorychlostní synchronizací. Někdy se tomu taky říká HSS, jako High Speed Synchronization. A tyhle ty blesky totiž všechny, zase nechci zacházet do moc techniky, ale všechny tyhle ty blesky jsou řízený technologií IGBT. A tahle ta technologie vlastně má za následek, kromě teda toho, že dává bleskům možnost fotit s vysokorychlostní synchronizací, tak zároveň ale způsobuje mnohem větší kolísání té barvy mezi jednotlivými záblesky a taky způsobuje větší kolísání té barvy, když začnete hýbat s intenzitou. To znamená, pokud já mám tenhle blesk, který HSSkem nedisponuje, tak i na nejnižší výkon on mi blejská opravdu jako docela dost konzistentně. Plus minus 100, maximálně 200 kelvinů mi to někam mezi zábleskama uhne. Než jsem koupil tak jsem měl dražší verzi, která HSSkem disponuje. To je verze od stejné značky, stejně výkonná, 2x tak drahá. A musel jsem ho vyměnit a koupit si tenhle levnější, protože já občas produkty fotím. A to, že mě ten blesk od 1/4 výkonu níž blejská mezi zábleskama 300 kelvinů sem a tam, to mě teda opravdu hodně omezovalo, takže proto jsem vlastně downgradeoval, koupil jsem si za dražší kus, jsem si koupil ten levnější, protože tenhle je barevně stálejší. To znamená, to je vlastně druhý hledisko, pokud řešíte barevnou teplotu, jste produktáci, potřebujete, aby to opravdu za něco stálo, tak si nekupujte drahý HSS blesky, kupte si levnější, ušetříte peníze a bude vám to fungovat líp.
Poslední hledisko, který je potřeba zvážit, když si kupujete studiový záblesk, je samozřejmě výkon. Tady je potřeba, abych to uvedl do perspektivy. Pokud vy si koupíte 400W blesk, pravděpodobně nebudete nikdy potřebovat celých 400W výkonu. Já si nepamatuju, že bych snad někdy potřeboval blesknout na plný výkon tímhletím bleskem. Ve většině případů bleskám na 8, 16, někdy čtvrtinu výkonu. A to je právě to, že tenhle blesk se na plný výkon nabije za 1 vteřinu. Když já ho stlumím na 1/8, on se mě bude nabíjet 8krát rychleji. Takže za 8 sekundy on je nabitej. A když já potom blejskám jednu fotku za druhou a mačkám, že ho spoušť, tak ten blesk mě stíhá. Stíhá se dobíjet a stíhá mi blejskat v té rychlosti, v jaký já blejskám. Pokud bych si koupil nějaký levnej 100W, 200W blesk, budu ho držet vlastně na vyšším výkonu a on se mi o to pomaleji bude dobíjet. Takže tady je vlastně potřeba, aby bylo jasný, že ten výkon je hlavně vaše pohodlí. Nejde ani tak o to, že potřebujete tolik toho světla, ale bude se vám hodit, že se ten blesk rychle dobíjí. Samozřejmě u baterkových blesků za každých 100W výkonu zaplatíte poměrně hodně peněz, protože baterka bude muset být o to robustnější a bude samozřejmě dražší, ale u blesků, které jsou do zásuvky, tak tam ten výkon většinou není moc drahý. Tady tenhle blesk stojí nějaký peníze, ale o 200W silnější, takže vlastně o půlku výkonu silnější, stojí jenom 1000 navíc. Takže pokud nekupujete blesk na baterky, tak si myslím, že se vyplatí si za ten výkon trochu připlatit. Další věc, kterou bych tam zmínil, je, že blesky, které mají nízký výkon, typicky mě napadá ten 200W Jinbei blesk nebo 100W Godoxy, ty jsou teda na baterky, ale to je celkem jedno, tak ty mají všechny výbojku utopenou v tom blesku a vlastně kolem té výbojky je postavený železný reflektor. Je to z toho důvodu, že ten výrobce se snaží, aby jako každý ten watt toho světla opravdu jakoby využil a proto kolem té výbojky vlastně postaví ten reflektor. Jenomže to způsobuje, že vy potom nemůžete používat třeba mělký softboxy, protože právě to světlo už je nějak směrovaný a vy na tyhle ty blesky budete potřebovat nasazovat hluboký softboxy, které jsou samozřejmě daleko větší, pracuje se s nima malinko hůř, jsou taky většinou trochu dražší, takže já bych vám rozhodně doporučil, aby když už lovíte v těch vodách takových těch méně výkonných blesků a vlastně je pro vás důležitý jakoby ušetřit nějaký peníze, tak nekupujte blesk, který má tu výbojku utopenou v tom blesku, ale dejte si pozor, ať je opravdu takhle před tím bleskem, protože takhle se blesky normálně konstruujou a na tohle vám budou fungovat všechny modifikátory. A to je za mě všechno, kolegové. Dneska se nechci pouštět do toho, jakou značku vybírat. Myslím si, že v Čechách stejně skončíte u toho, že budete vybírat mezi Godoxem a Jinbeiem. Tam bych jenom zmínil, že Godox je na trhu díl, je to taková jako hodně prověřená značka, je to asi jako kdybyste kupovali Škodovku mezi autama. Není to to nejlepší auto na světě, ale jezdí v něm většina lidí a není s nima žádný problém. Jinbei je trochu mladší značka na tom trhu, zároveň je taky ale trochu levnější, takže pokud vám nedává problém si připlatit za to, že víte, že koupíte to prověřený, koupíte si nakonec stejně Godox, pokud chcete ušetřit a dát šanci nový značce, koupíte si Jinbei. Já si nemyslím, že by člověk se musel v tomhletom nějak jako obávat. S Godoxama já běžně pracuju, Jinbei jsem v ruce měl taky a rozdílu mezi nima se budeme věnovat v nějakým jiném videu. Plánuju udělat srovnání vlastně Jinbei třeba 400W versus Godox, ale na to v tomhletom videu není prostor, takže tím bych to dneska uzavřel. Dejte like, dejte subscribe, nechte komentář pod videem, pokud byste třeba chtěli vědět něco, co jsem nezmínil. Hodně mě to povzbudí, hodně mě to pomůže a uvidíme se příště. Ahoj.